Takže čus, je 27.4, tady to je JK Paleontologicus, který už to pojď, já ti s tím píchnu. A tady jsme na místě X a hledáme škeble. Ty mluvíš, tak hovoř. Kdybychom to podržili, tak ty mě praštíš do ruky. Tak jdeme na to. Takže hledací práce stále pokračují. Nakonec jsme tady v 10 kouscích, velká paleo výprava. A ploch má největší palice. Takže tady strejda ploch, který našel dva protikusy, jak říká, takzvaný negativ a pozitiv. Ale tak tady jsem našel jeden zdatný kousek. Tady už jsem to takhle, nad ním jsem to jako decentně celkem ustřelil. Ale pak jsem zjistil, že z druhé strany ještě tady to bago, ten protikus ohromný. No tak tady jsme nějakýho jednoho toho inocerama, nebo co to je. Jsme tady vyloupli teďka, jdeme se podívat na Origoš. Boží, tak to odnes na hromádku. Co tady máš, Tome? Ukaž mi, co jsi našel. Hurá, a takhle bych ji nechal a táta ti odloupne. Máš to, Zuzko? Mám tady jako skamenělinu, ale nevím, co to je, a je to obří, ale. A je v nějakým takovým soustru. Je krásný. Zkusíme ho vyloupat. Já mě se nechce, aby to tady nechal. Tak já ho jdu zkusit vyloupat. To je pecka, to je... Ta Zuzka tady řádí. No já jenom beru ty, co se dají odklopit. Ty varo. Nakloni mi to, aby se mám trochu na sluníčku. Ty varo, hustý. A jestli to z toho vypreparuješ bez ztráty kytičky, tak jako máš 10 z 10. Aha. Zase to našli rámy. Velkou mušnu. Ty vole, ta je luxusní. A taky. Já jsem našla v kameni. V kameni, jo. Ty brďo. Parádička. Nádhera. Máš tady borče, co jsi našel? Mušly. No to je famózní. Ale tu z toho si nedostaneme.